Já jsem nedávno se díval, v televizi dávali takový cyklus o šlechtických rodech na veřejnoprávní televizi a byl tam jeden díl o Schwarzenbergcích. A tam byla jedna kněžna, historická dávna z rodu Schwarzenbergů, ta se vdala, po čase se rozvedla. Víte proč? Protože její manžel moc mluvil. Vy chlapi vlastně uděláte všechno třeba dobře, myslíte to dobře, uděláte to dobře a nakonec stejně vy jste ty čuráci. Jo. A je to vlastně dobře, protože nejhorší, co ženský můžete udělat, je, když se s ním o něco pohádáte a v té hádce se ukáže, že jste měli pravdu. Jo. To seš teprve kreten. Jako jo. Protože ženská má jaksi mít právo chlapa oprávněně za něco sprdnout. Jako musí udělat nějakou prasárnu a ona ho musí za to sprdnout. Potom je šťastná. Jo, takže chlapi, vy musíte dělat občas nějakou prasárnu čistě pro klid v rodině. Jo. Aby se vyčistil vzduch a mohlo se jít dál, pak ta ženská je zlatá, když vás jako oprávněně může seřvat. Nejhorší je, když děláte všechno dobře, to jste fakt debilové. Jo. Ono o tom, jak ten chlap vždycky tu hádku musí prohrát, je taková vlastně anekdota. Už budu teď opatrnější, je to citlivá věc v současné době, protože ta anekdota vlastně figurují v ní postižený, jo, ale není to nic vlastně ani o postižených a už vůbec ne proti nim, jo, jsou tam jenom zneužitý. Takže je to v pořádku, jo, jenom na to upozorňuji, je to citlivá věc, upozorňuji na to předem, kdyby tady byl nějaký postižený, ať se na nás nezlobí. Tak hluchý mu to říkat nemusím, ale tak slepý mu zase nemusím říkat, jako promiň, nekoukej se na mě blbě. Tak pokud je o tu anekdotu, můžu už slíbit třeba vozíčkářům, že s ním pomalu popojedem. Mě to připomnělo, já jsem jednou moderoval takovou společenskou nějakou akci, něco jako ples vozíčkářů. Vrcholem té akce byla tombola, kdy tam vlastně to byl plný sál lidí a všichni seděli. To bylo dobře zorganizovaný. A mně se, to musím ještě předepsat, stává někdy, že když na mě svítí světlo, mluvím do mikrofonu, dívají se na mě lidi, tak já se stávám takovým médiem těch nejnevhodnějších vtipů, který ani nemůžu říct, že by mě napadaly. Jo. To přichází od někud z jiných sfér. A já se ty vtipy dozvídám bohužel ve stejný okamžik jako to publikum. Jo? A šokujou mě neméně, spíš více než to publikum. Jo? Opravdu se dozvídám tím, že sám řeknu. Takže jsme dělali tuhle tu tombolu, tam nějaká paní losovala ty lístky, tam myslím, že byla slepá, aby to bylo spravedlivý. Podávala je nějaký paní, ta byla němá, ta to číst nemohla, ta dělala jen ten živý řetěz. Já jsem si tam jako moderátor mezi nima připadal opravdu jak jedno okej mezi slepými král. Dávala to mě a já jsem teda vyhlašoval tu tombolu a teď jsme vlastně vyhlašovali, někdo vyhrál kávu, tak jsem měl balíček kávy. Ještě řeknu, že já jsem kdysi chvíli dělal v reklamce, myslím, že to má pořád zažraný pod kůží. A teď už jsem teda vyhlásil tu kávu, číslo šťastný výherkyně, která už jako ke mně jela, byla taková fakt frčela, byla taková už nafrčená předem, protože ta káva, když už jenom víte, že si dáte kávu, tak to je takový placebo, už vás všechno prostě zpívá, takže jela. A já říkám, mám tu kávu, říkám, vynikající káva, ta vás postaví na nohy. A to je ještě, že byla na tom, jak na tom byla, že si na mě nemohla došlápnout, jo. Ale to není úvod k té anekdotě, to byla čistokrevná odbočka, tomu se říká odbočka, tak teď se dostanu k té anekdotě. Vlastně už nemusím, nebo nebudu se vracet tomu, o čem je, o těch hádkách, jo? Protože ta anekdota nás vrátí do hry. Je to anekdota formou citátu. Jo? Když vyhraješ hádku se ženou, je to jako když vyhraješ na paralympiádě. Vyhrál jsi, ale stejně seš kripl. Jo. A je to tak, opravdu je to tak, nejhorší věc, co můžete udělat, když se v té hádce jako obhájíte. Proto musí chlapi dělat nějaký prasárny. Jo. Čistě pro klid v rodině, jak jsem říkal. Chlap musí být nepřiměřeně přísný na děti. Jo. A nebo je musíš naopak rozmazlovat, protože jsi debil, neumíš nic mezi tím. Jo. Musíš koupit vlastně třeba auto s debilní barvou karoserie, protože když už nemáš vkus, tak se máš aspoň poradit. Jo. Musíš se ohlížet po cizích ženských na ulici, to my za to ani nemůžeme, my jsme tak naprogramovaný, jo.
Teď když tady myslím u mě občas nad tím, že mám bej debil, převáží takovej půd sebezáchovy, jo. Jdeme s manželkou, jde kolem nějaká fakt hezká ženská. Já se na ně jenom tak krátce, letmo se na ní ohlídnu, ale vypálím si ji na sítnici. Pak se tam doklíčuju. Představuji si, jak to děláme. Vystřídám několik poloh. Plácám jí přes zadek. Nakonec si ji vystříkám na obličej. Celý si to představím během 30 vteřin. Takže jí čas odpovídá. A manželka říká, všimnul jsi tady, jak šla ta tak nevhodně oblečená, jak vyzývavě oblečená kráva? Jako já jsem při věci. Jo, já v tu chvíli ještě tu krávu v duchu tám za vlasy, ale... Ale stejně udělám takovou menší obezřetnou pauzu a řeknu jenom... Ne? Jo, protože já vím, jako, já vím, že občas mám být doma čurák, ale nejsem sebevrah. Díky, hezký večer.